přímém souboji o třetí místo ligové tabulky vyzvali kladenští rytíři na domácím stadionu ve 24. kole šance ligy RT Torax Poruba a do utkání stoupili lépe domácí. Ve 23. minutě otevřel skóre po krásné přihrávce Marka Račuka Tomáš Guman. Kladno šlo tedy do vedení jako první, ale přišlo o něj už po 6 vteřinách. Marek Sikora vybídl ke skórování nikým nekrytého Adama Rašku a Gumanův a Raškův gól tedy dělilo pouhých 6 vteřin. Po propadnutí kladenské obrany bylo na čes stadionu záhy vyrovnáno. Po druhé v zápase šlo Kladno do vedení po střele Zeka Fráje, kterou před Foltánem tečoval Tomáš Pitule a kotouč propadl výstroji porubského golmana za brankovou čáru. Takže ve 34. minutě Tomáš Pitule tečí střely Zekeho Fráje, poslal rytíře po druhé v zápase do vedení. Pak ale zafungovala přesilovková kombinace v dvojnásobné výhodě. Tomáš Jáchym stříjenou přihrávkou našel hokejku Petra Sloukala. A porubský útočník s číslem 79 nádherně tečoval kotouč do vikýře Košarešťanovy klece. Na kladenském čes stadionu bylo podruhé v dnešním večeru vyrovnáno 2-2. Pak ale přišla rozhodující trefa. Tomáš Guman aktivně napadal rozehrávku, schrábl si kotouč Tomáše Jáchyma, vybídl ke skórování Rostislava Maroše a Maroš svým gólem v 54. minutě rozhodl o tom, že rytíři dnes zvítězili nad Porubou 3-2. Oplatili tak porážku z prvního vzájemného duelu a 3 body zůstaly po dnešním zápase na Kladně.